Moderní počítače jsou sestaveny z integrovaných obvodů založených na křemíku a nevydávají při běhu žádný zvuk. Tato součástka se jmenuje relé. Při spínání vydává cvakání. Již 7 relé lze sestavit tak, že vytvoří nejjednodušší procesor. První osobní počítač Simon z 50. let obsahoval 80 relé. Byl 4-bitový s 2-bitovou ALU. Počítač, na který se díváme, obsahuje 83 relé. Je to počítač, který při běhu vydává zvuk. Podívejme se na něj blíž. Zde máme vedle napájení 4 relé, která spínají vstupy a výstupy. Samotný procesor sestavený z relé. A tady jsou zobrazení registrů, programový čítač 8-bitový, registr pro zápis dat a registry A a B. Registry A a B nejsou součástí procesoru, ale je to vlastně obsah 2 segmentů paměti, 2 bajtů paměti na adrese, na kterou ukazuje programový čítač. Instrukce jsou 23-bitové. Tady jsou jednotlivé bity pro mikroinstrukce, ze kterých se potom skládá samotná instrukce, bity pro podmínky a registrové pole nebo datové pole A a B. Tady je dioda hodin. Kliká v rytmu. Toto je display dat a display adresy. Plus samozřejmě hexadecimální klávesnička, jak je u jednodeskových počítačů zvykem. Méně obvyklou věcí je možnost regulovat otočným kroutítkem rychlost počítače a sériový konektor, na který lze připojit terminál a přes něj počítač ovládat, listovat jeho pamětí, psát program v assembleru, disassemblovat programy a ukládat je. Předvedeme si nyní rychlost počítače a možnosti ovládat. Spustíme program nejnižší rychlostí. Mírně zrychlíme. Počítač jde poměrně rychle. Na adrese 14 instrukce 08E00102, což je RSBT, pracující s adresami 1 a 2. Tam směřují data v registrech A a B, respektive obsah adres 1 a 2 je v tomto okamžiku obsahem registru A a B. Podíváme se teď na práci s terminálem. Počítač se nám ohlásil. Disassemblujeme si od adresy 10. Máme tu ukázkový program. Nejprve si uložíme pomocí instrukcí store parametry na adresy 0 a 1. To jsou čísla, jejichž společného dělitele budeme hledat. Jump on equal,
trochu zvláštně pojmenovaná. Instrukce skáče tehdy, jestliže zde je ukazováno na adresu 1, jestliže na této adrese je 0, tak se skočí na adresu 1A, která je zde uložena v poli registru B. Další ukládání, to je dočasná hodnota na adrese 2, pak RSBT, což je odčítání registru B od registru A a ukládání výsledku do registru B, JLS, jump if less, další odčítání, další skok, nakonec další odčítání a další skok. Ukončení programu provádí třetí instrukce skokem na adresu 1A, kde je instrukce halt. Názvy instrukcí jsou trochu zvláštní, a tady ještě jednou názorně vidíme, jak je ve 32 bitech uspořádána instrukce. Je tam pole registru B, registru A, kde může být buď přímá hodnota, anebo tedy adresa paměťové buňky, ze které se má hodnota brát. Jednotlivé bity mikroinstrukcí, ze kterých se skládá instrukce, a 4 bity podmínek. Pole registrů A a B jsou jasná, shodují se s obsahem aktuální adresy. Toto jsou data k zapisování, odpovídají registru A. A tady máme instrukci, která je složena z immediate, neboli přímo se použije hodnota registru A a je povoleno zapisování B. To je instrukce store. To, co je v B, uloží do adresy, která je v registru A. Můžeme si nyní program krokovat. Provedla se jedna instrukce, stále se bude provádět instrukce store, ale bude se ukládat jiná hodnota na jinou adresu. Na adresu 1 se bude ukládat tato hodnota. A teď nás bude čekat další instrukce. Vyhodnocení podmínek, je-li 0. 0 samozřejmě není. Tak nás čeká další instrukce. Přesně podle disassemblingu, který jsme před chvílí viděli. Provedl se store a teď se bude provádět RSBT, neboli naše odčítání. A program si pustíme. Počítač se liší od počítačů, které známe dnes, a liší se i od jednodeskáčů, které známe ze 70. a 80. let, nejenom, že je reléový, procesor je založen na relé, při práci cvaká, nejenom, že kromě displeje a hexadecimální klávesnice má i terminálové připojení, přes které je možné ho ovládat a v assembleru překládat programy, je prostě celý jiný.